Je mi velkým potěšením ukázat vám dnes tento rodinný dům, nebo chcete-li vilu, kterou už od 30. let minulého století využívala jedna pražská rodina jako své letní sídlo. Pradědeček, který nechal původně tuto stavbu postavit, už není mezi námi. Jeho děti, vnoučata, ale i pravnoučata se rozutekly po celém světě a tím pádem tato nemovitost už dlouhou dobu neplní svou funkci, pro kterou byla původně postavena. No a to je ten důvod, proč tady dnes sedím já a mám tu možnost vám tuto krásnou nemovitost na břehu Vltavy nabídnout ke koupi. Sedím v třípodlažním rodinném domě z roku 1921, který leží na pozemku velikosti 1167 metrů čtverečních. V každém patře najdete dvě samostatné místnosti. Pro lepší představu vám ale doporučuji navštívit webovou stránku dummechenice.cz, kde si můžete prohlédnout mimo jiné i dispoziční plány. Dům se nachází v horní části ulice Sloupecká, konkrétně číslo popisné 38. A nabízí se z něj nádherný výhled na Vltavu. V roce 2009 nechali současní majitelé zpracovat projekt na rekonstrukci a přístavbu, na který bylo v roce 2010 vydáno pravomocné stavební povolení. K realizaci však nikdy nedošlo. I tento projekt najdete na webové stránce dummechenice.cz. Dámy a pánové, z videa je to vše. Nyní mi prosím zavolejte anebo napište e-mail a já vás touto nemovitostí v Měchenicích rád provedu osobně. Moje jméno je Martin Tesárek, jsem profesionální realitní makléř a budu se těšit na naše osobní setkání.